Druhý dostih dnešního programu, cena Fitmin Lifetime Nutritional Program, rovina třetí kategorie na 1600 metrů pro dvouleté koně. Odstartován po startu jde na špici dostihu favorit Finios, společně s ním vpředu také Rola Liza a vnějškem Drakiáda. Teď tedy Finios před Drakiádou a Rola Lizou. Na čtvrté pozici začíná dostih Vína, za ní se tam vyváží vnějškem Angelo, dále pak ve středu pole na bariéře Divoký sen, vedle něj Cervak, střed pole tvoří také při bariéře Provence a vnějškem vedle ní jdoucí Tael. Na zadních pozicích jsou tam potom Verlaine a společně s ním vzadu také Garnet a Forward, tedy oba debitanti. Koně mezi tím absolvovali protilehlou rovinu a zatočili do lahovického oblouku. Na špici je to stále Finios před Drakiádou. Na třetí pozici se posunula Angelot, čtvrtá je Rola Liza, pátá pak Venus. Dále následuje na šesté pozici Cervak, vedle něj z vnějšku je tam Tael, dále pak v tom dalším sledu také Lombardino, který tam byl v té první fázi dostihu schován, vzadu pole jsou to pak Garnet, Provence a Forward. Koně budou točit do finiše, na vnější stopě tam velmi dobře vytočila Angelote, která se společně s Drakiádou dostala dopředu, teď je to vyrovnaná trojice od bariéry Finios, Drakiáda, Angelot, za nimi pak čtvrtá Vína, středem dráhy Tael a z vnějšku Verlaine, poslední 300 metrů do cíle. Angelote na vnější stopě jde do čela dostihu. Finios se snaží kontrolovat Drakiáda a zdá se zatím nezrychluje. Posledních 150 metrů do cíle Angelote a Finios v duelu vítězství. Drakiáda za nimi třetí, Tael čtvrtý. Posledních 50 metrů do cíle, Finios se opět dostal dopředu a bude to Finios s Jiřím Palíkem před Angelote. Finios první, Angelote druhá, třetí Drakiáda, čtvrtý finišem Cervak a pátý nakonec při svém debitu Forward. Viděli jsme úvodní dostih, druhý dostih dnešního programu, kterým byla cena Fitmin Lifetime Nutritional Program. Zatím neoficiálně v tomto dostihu splnil roli favorita kun číslo 3 Finios ze stáje Dars jockeyem Jiřím Palíkem.